A už ví, kde je? Nevím. Neví ještě, ještě nevidí? Zkoumá podle zvuku a... A nic. A nic. Tak můžeš otevřít ty oči. Takže se rozhlídni. Se rozhlídni. Jestli něco vidíš. Už jsi tady někdy byl? No jo, někdy před lety, jo. No, co pa se tady asi může dít? My jsme se totiž domluvili. Chce tady dá běhat kolem. Jo, výborně. Že jsi se naběhal, naběhal jsi se. A my běžíme s tebou, jo? Ještě. Ještě někdo přijede? Jo, ještě by měla přijít. Ne, a jakoby, pokud možno, tak za, můžete si sednout tady na ten rantu. A pokud možno, tak za to si sednout co nejdál na tý sedačku. A tam asi nebude horko. Nebo zima. Ne, nebude. Můžu nechat tady, ne? Můžete, jasně. Tady o tom můžu? Mně to připadá, když jsme tahli to z krábitele. A vešel se, vyšlo to. Směr dovnitř. Super. Teď tam dále palci, abyste mi neupekli. Nebo skákat. To budeš mít ten pocit, jakože máš padák právě, víš? Já ho nemám, katapult. Taky není. Já ho nemám, vy ho máte. Když tak ho... A ty mám tady ten plyn a brzda, jo? Ne. Plyn u letadla je zde. A letadlo se řídí nožním řízením a ručním řízením. Nožní řízení to je směrový plyn. Ještě mu přijde sám. No, mějte nohy volně vedle toho. Já do toho šlapu, tím je, se řídí i příďový kolečko, takže když to letadlo pojíždí po zemi, tak vlastně natáčím to kolo a podle toho jedeme buď doprava nebo doleva. Prý to vypadalo jako porod telete, akorát naopak. Že se to souká všechno dovnitř. Složitě. Končí ten čas, jenž byl plný nejhezčích nocí a dní. Poslouchej, jak tichý valčík na rozloučenou nám zní. Den končí nám a my jdem vstříc těžkému loučení. A blízko kouzelný valčík na rozloučenou nám zní. Tak zas valčík tančí. Praže do Žandová, ale jedou. Však i mě nám zní tentokrát. A před stopy našeho polu ty nesmí na nás být znát. Už zítřek nás dva rozdělí, povede nás Bůh ví kam. Dnes poslední tichý palčík na rozloučenou zní nám. Každá pohádka končívá
proč dnes musí tichý valčík na rozloučenou nám hrát. Je vybledlej takovej. Věneček jsem vyhodil někde na Žandové. Holenka se bere až, až nad Mariánkama. Tričko si nemusel použít. No nemusel jsem úplně dur normální. Fakt? Měl to docela zimu, ale jsem se úplně spotil. No, a že byla zima. No, má. Ne, ta by, ne to tu jsem měla já na kolenou. Ta byla u mě. Ne, paráda to byla. Fakt, skvělý nápad. Děkuju.